6 bodíků, jo? Bodíků, který zaspal na startu, ale to vůbec nevadí, protože u odrážedel je opravdu vítěz úplně každý. Pojďte nám pomoci vytvořit tu nejlepší atmosféru pro závodníky, kteří jsou teď na trati. A pojďme teď také sledovat průběžně, jakým způsobem přijedou. Davide Kovář, teď je to první místo se startovním číslem 1012. Matoušek Rybář to zvládl také naprosto skvěle. Teď už ale Martička Procházková, číslo 1029. Martička Nový Bor, která jede jako velká závodnice. A ještě tady podpoříme jednoho ze závodníků, který bude muset zvládnout ještě prudké stoupání. Uvidíme, jestli se společně s ním také dostaneme do cíle. V každém případě 3 závodníky už v cíli máme. Kategorii, která odstartovala dnešní druhý den 3. závodu českého pohára. Právě teď jedeme jeden okruh a vidíme to rychlé tempo. A nebo pomalejší tempo, ježiš, teď hlavně ať je všechno v pořádku. Teď jsme spadli, myslím si, že to byl zrovna Krištůfek, který spadl z kola, ale vše by mělo být v pořádku, tak abychom mohli pokračovat, pokud by to náhodou nešlo. Rozhodně se budeme těšit. Se startovním číslem 1002 Martin Dostal, Akademie cyklistů, je v tuto chvíli v cíli. Závodník, který to zvládl naprosto skvěle, stejně jako s číslem 1011 Sebastian Jaroš, Čistý Sport Kids Racing Team. Koho uvidíme v cíli právě v tuto chvíli? Startovní číslo 1019 a to je Maxim Mareček. Teď už dojíždí ve skvělém tempu také 11.50 a Sara Kmuchová, stejně jako 10.31 Adam Král. On neumí počítat. A kategorie kluků, teď už můžeme vidět ty závodníky, kteří jedou první okruh, samozřejmě jedou s naším předjezdcem, takže se můžou soustředit jen a pouze na svůj výkon a to 100% způsobem. Hledat budeme ty závodníky, kteří tady budou odstartovány s 1 minutou navrch oproti klukům, kteří už se dostávají do další části. Právě tady jsme viděli včera také veškeré kategorie, tedy závodníky i elitních kategorií mužů a žen. To byl závodní okruh na číslo 10.05 v tuto chvíli Daniel Kovář, Express CZ Tukov Team. Nejrychlejším závodníkem 10.10 Martin Hruda. Dánský sport podle papírových předpokladů se do cíle dostává také se startovním číslem 10.16 Jonáš Janovský. Za 1 minutu a 51 vteřin, tohle to jsou ale další skvělé souboje, které můžeme sledovat a tady si závodníci nedarují vůbec nic. I 20 metrů před cílem se teď těsně dostává před svého konkurenta závodník se startovým číslem 10.27 Oliver Mareček, Tomáš Vajt i hned za ním na 6. místě Martin Škopek. To jsou závodníci v elitní desíce kategorie 5 a 6 let, 1044. Krištof Hůže se teď dostává do cíle, podpořte také další bajkery, kteří teď najíždějí už na oranžový pruh, to znamená v posledních 20 metrech do cíle stoupání, které je hodně ostré a tady se bude rozhodovat také v posledních metrech. 1058 Tomáš Jedlík je také v cíli na 12. místě i hned za ním Matyáš Baumruck na 13. pozici. 1051 a Tomáš Fousek, závodník, který dojel v čase 2 minuty a 41 vteřin.
1109 v tuto chvíli také Prokop Smejkal. Mezi tím, co budou dojíždět také nejrychlejší dívky dnešního závodu. 10-17 a Liuje Gergarová, závodnice z Bike Puzzle týmu, je na první pozici. Teď se bojuje ještě o druhé a třetí místo. Sami vidíte minimální rozestupy. 5-10 Julie Vítková byla rychlejší než závodnice z reprezentující Akademie cyklistických sportů Andrea Dostálová. Ta dojela v čase po minut a 4:10. Další závodnice v tuto chvíli můžeme sledovat, a to konkrétně ještě v první desíce. A Emma Štrofová je také v tuto chvíli v cíli. 2:19 její čas na sedmém místě. Velký zasloužený potlesk a velká radost z cílové rovinky, protože tohleto jsou úžasné výkony, které dál můžeme sledovat. Amálie Lodrová i Ela Chlubnová a Anička Kuchařová, to jsou závodnice, které už také dojeli do cíle. Vystartovali jsme do prvního ze dvou okruhů, to znamená, že sledovat budeme také průjezdy jednotlivých závodnic, 16 závodnic a největší favoritky, které... ...závodu na deváté pozici. A právě v tuto chvíli jsme vystartovali další kategorie. Kategorie, která má hodně rychlé jevce a můžeme to vidět už první desítky. Bylo třetí místo pro Olivera Lodra, který dál bude mezi nejlepšími závodníky v celkovém hodnocení. A tady ten dílčí souboj o čtvrté a páté místo. Nakonec Adastra Cycling Team bere čtvrté místo. Robin Vašíček uhájil o 7/10. A závodnice, které už vyrazily do trati, sledovat budeme jak první, tak také druhý okruh. Už v tuto chvíli se můžeme také ohlédnout za prvními. To bude pokračovat také v posledních 80 metrech. To je souboj 9 a 10 letých závodnic v roce 2010 a 2011 se narodili. Je to Nela Drábková. Nela Drábková, anebo druhá závodnice, nakonec Nela Drábková je vítězkou tohoto závodu. Vyhrála v čase 7:30. Sára Škubalová jela výborně druhé kolo. Dvojnásobná vítězka nakonec dnes na druhém místě. Vanessa Pohanská, závodnice, která byla bronz na mistrovství České republiky, skončila jako třetí se startovním číslem 1015. Laura Svobodová, Adastra Cycling Team, těsně pod stupni vítězů. Minimální rozdíly, které vidíme také u Nelly Vítkové na pátém a Anny Stanley čistém od sportu na šestém místě. Natalia Marešová, Bike Team, 24 vteřin a 70 ztráta. Teď také vidíme startovní číslo, které patří 1063. Desátka závodníků, seřazení podle největších favoritů dnešního dne a zároveň závodníci, kteří tady budou vybojovat o další skvělé výsledky. A teď už také pády a to, co jsme mohli očekávat při tak velkém nasazení jednotlivých závodníků, hlavně aby vše bylo technicky v pořádku. Zaber, zaber! Hop! Hadi zaber zaber. Zaber stufku. Zaber zaber přehoď. Míšo, nedej se, zabel, zabel, šoukni si. Pojď, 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 pojď. Je to, pravo, pravo, oběj. Díky, dobrý. Šoukni si, utíkej, utíkej. To přejde. Díky, přejde to. A můžete mu, můžete pomoct. Můžete, to jsou, to nejsou žáci, až od žáků se nesmí pomáhat. A další zářez na pažbě svého vítězného triumfu v letošní sezóně 2020. Výborný výkon pro startovní číslo 1032. Tohle to je nejlepší výsledek sezóny pro Ondru Vukovského, který skončí na druhém místě. Na třetí pozici v tuto chvíli s číslem 1025 můžeme vidět také dalšího závodníka Samuel Muska. Děkujem. Petr Marek, prezident České automobilové cyklistiky,
Marketing, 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 Marketing,
Jedno je start, že? Co? Jedno je start. Ale chodzi do tego,
Thank you.
odstartovali s těmi největšími favoritkami i se závodnicemi, které úspěšným způsobem absolvovali první i druhý závod českého. V ženském ladě by to mělo být porovnání sil 301 Lucky Grohové a Zuzky Krátké se 302, tak kdo se nám objeví jako první. No ale to je cílová rovinka a 300 bodů do celkového hodnocení českého poháru i ve třetím dílu českého poháru. Se startovním číslem 301 je Lucie Grohová letos už trojnásobnou vítězkou českého poháru, včetně mistrovství České republiky. Autorským stupno Lucie Grohová 23 minut rovný. Na druhém skvělém místě Zuzka Krátká, Bike Free Golice a nejmenší rozestup v letošní sezóně 8 vteřin a 2 desetiny. Téměř identický největší úspěch v letošní sezóně v rámci závodu českého poháru. Výborný výkon a skvělé představení, 23 minut, 54 vteřin. A teď také rozjezd, pojďte se společně s námi podívat, jak to zvládnou také bajkeři v těch zadních řadách, protože teď tam vidíme drobné komplikace, respektive také závodníci, kteří do sebe najeli. Uvidíme, jestli se nám to odšpuntuje a jak rychle, protože teď tam vidíme právě po zhruba prvních 30 metrech několik závodníků, kteří jsou v té velké mlínici. Jeden ze závodníků, který tam spadl, teď tam spadl, ale také druhý závodník. Hlavně ať vydrží technika a především ať vydrží zdraví všem, kteří teď budou pokračovat v kategorii mladších žáků. Závodníků letos 11 a 12 letí, kteří nasadili tohleto rychlé zdrcující tempo. Závodník v trikoloře a v mistrovském dresu, který si zapisuje další vítězství a dalších 300 bodů s 901 David Svoboda Adastra Cycling Team a první místo Lukáš Vorel z KN Bike Rakice Team s minimálním rozdílem na druhé pozici a v tuto chvíli Jakub Tesaří, který doplní předcházející dvojici nástupních vítězů, ti, kteří jeli nejlépe ze začátku i při nájezdu do druhého kola nakonec udrželi svoje místa nástupních vítězů. David Svoboda, Adastra Cycling Team na první pozici. Na druhém místě Lukáš Voralsky and Bike Kunratice Team. Cyklo Team Kolárna Jakub Tesařík na třetím a Denis Vašíček z Adastra Cycling Team teď dojíždí na čtvrtém místě se ztrátou 23 vteřin a 4 desetin. Josef Kuchař, dalších 8 vteřin zpět a páté místo. A je odstartováno i pro kategorie starší žákyn. Závodnice, které se letos můžou radovat se slevy 13. a 14. narozenin. 45 závodnic. Opět očekáváme nájezd. A pěkný to je. Dukla Praha, závodnice, která táhne český pohár z první pozice. Anna Viková připisuje další vítězství. Po 27 minutách a 40 vteřinách rovných je v tuto chvíli na první pozici. A právě Hanku Vikovou v mistrovském dresu Dukly Praha uvidíme na stupních vítězů. Vyhlašovat všechny kategorie budeme zhruba v 15 hodin a 30 minut i hned poté, co budeme znát také vítěze kategorie starších žáků. Hanka se 405 bude na stupních vítězů. CP tým může slavit, protože Amálie Hyková, Amálie Gotwaldová je na druhém místě. V tuto chvíli se ztrátou 40 vteřin a 9 desetin. A abychom byli kompletní, můžeme v tuto chvíli už přivítat i Kateřinu Seidlovou, SK Eddy Team Setín. Závodnice, která jela naprosto fantasticky druhé kolo, dokázala se třást další soupeřský v boji o třetí místo. Pro ty zbyté v uvozovkách až čtvrtá pozice. Iva Kovaříková, Ústecké centrum cyklistiky, čtvrté místo. Na pátém místě další skvělá bajkerka, Anna Hanáková se 408, tedy mezi pěti nejlepšími závodnicemi.
právě teď ten velký počet závodníků, 107 bikerů, kteří tady bojují v kategorii starších žáků, výjíždí do první části. Pojďte se podívat na to, jakým způsobem to zvládnou. Jestli to bude skutečně bez jakýchkoliv komplikací a bez jakýchkoliv karambolů. Zkušenosti skoro, ne, se vidíme. Pojď. Pojď, Máťo, to ještě dáš, pojď, výborně. Krásně, Roberte. Výborně, hop. Jeď honem. Pojď. Jdeme, pojď. Minimální rozestup, ani na jedné vteřiny, žádná celá pět. Žombor Takáč, Hungarian National MTB Team, MTB National Team na druhém místě a na třetí pozici v tuhle tu chvíli David Vašut ve velkém stylu. Už si hlídá svoji třetí pozici, nástupní výsledků se ztrátou 1 minuty a 22 vteřin. Na čtvrtém místě s 805 Patrik Liner. Těsně podstupně vítězů třetí mezi českými závodníky. Startovní číslo 810. Jakub Šmíd. Se ztrátou. Přestává bajkerka, autor tým Sukno, Lucie Grohová. Vítáme zástupce poradovského týmu a také prezidenta Českého svazu cyklistiky Petra Marka. V tuto chvíli ale dál pánové, mezi kterými to tady je prostě a jednoduše nešlo, kteří teď gratulují a předávají ceny závodnickým kategorie žákyně 11. V tuto chvíli tedy Eva, Zuzka a Luzka, závodnice, které zvládly opravdu v rychlém čase a vyrovnaném závodě. Nejlepší žákyně kategorie 1, třetí Eva Drohová, druhá Zuzka Krátká a vítězná Lucie Grohová.
ale jsem udejchaný. Děkujeme pozorovatelskému týmu, přejeme šťastnou cestu domů a těšíme se na konci srpna v Brně.